Promiňte, že rušíme, pane Dopito, ale proč hrajete tady na ulici? To vám divadlo a koncertní sály nestačí? No, proč? Podívejte se, tady se cítím absolutně nezávislý a nezávislost to je moje životní krédo. Tady jsem nezávislý na všech agenturách, na penězích, jedině snad na počasí, a to je vyšší síla. Program nezávislých se mně docela líbí, právě protože mě do ničeho nenutí a já strašně nerad se nechám do něčeho nutit. Nakonec se tady můžete zeptat. Já budu volit číslo 2, protože ty mají nejlepší program. Ten nejlepší, co se mi zdá, to je snad Strana nezávislých, ta má číslo 2, takže asi proto bude celá naše rodina proto volit. A myslí na matky s dětmi, na mateřský a vidím k tomu i finanční prostředky. Já si myslím, že volit nezávislý je nejlepší, takže číslo 2. No já budu volit asi taky číslo 2, nezávislý. Já i celá moje rodina jsme se rozhodli pro Stranu nezávislou číslo 2, máme k ním velkou důvěru. Volby? Já jsem se rozhodla volit nezávislý číslo 2. Jedině pokud slova budou v souladu s činy, je možné, abychom něco v naší vlasti společně dokázali. Líbí se mi volební program Hnutí nezávislých. Podpořím je, budu za ně kandidovat a volím číslo 2. Já jsem si přečetl ten program tý politické Hnutí nezávislých, no a rozhodl jsem se, že budu volit taky. Program nezávislých. Moje požadavky na to, co čekám od politiky, že splňuje.